Viděli jste sami, jak různorodý může být současný tanec. Výběrem hudby, tématem, rozdílnou choreografií, inspirací konkrétní nebo abstraktní myšlenkou. Roztodivné je i pohybové zpracování. A právě uchopení tématu, vizuální zpracování a technika tanečnic bylo to, co ocenila porota u skladby Ozvěny, a to postupem do celostátního kola soutěže ve scénickém tanci. Vážení diváci, úplně na závěr vás čekají ještě skladby s názvy Matka Afrika, Pajon do tango a závěrečné Merci.